A my budeme momentálně malovat na hedvábí, ne ale propiskou, kterou držím v ruce, ale něčím úplně jiným. S námi je tady Markéta Lukáčová. Dobré ráno. Dobré ráno. Markéto, čím budeme malovat a hlavně malba na hedvábí, pojďme si to malinko představit třeba i z historického hlediska. Určitě. Já bych možná začala jednou věcí. Mám tady pro vás na ukázku speciálně kokony. Je to kokon, ale se toho bojí. Je to kokon bource morušového a je to to, co má vlastně za způsobuje to, že my dokážeme dostat takovýhle krásný materiál, což je hedvábí. Ten brouk se zakuklí, že jo? Ten brouk se zakuklí, je uvnitř taková larvička. A to, co držíte vy, tak je vlastně surová, z lesa vlastně divoká varianta. A ta to je divoká? A tohle už je šlechtěná, japonská, čistá, bílá, z které třeba děláme i šperky. Takže z této to nejde, jo? Moc ne, asi, protože ta vlákna jsou tam víc porušená, jsou vlastně, mají příměs dřeviny ze stromu a podobně. Jak dlouho to oni šlechtějí takhle? To už jsou tisíce let? Už se to šlechtí hodně dlouho, určitě. Samo o sobě vlastně hedvábí má 2000letou tradici, takže i ty kokony. No a potom padá a máme krásný hedvábný šátek, který teda ještě není dozdobený, ale proto vás tady máme. Tak, já vám ukážu vlastně jednak materiály, tohle je šifon, tohle je materiál ponže, který se používá hlavně na šály, šátky. Oboje hedvábí, jo? Oboje čisté, stůle hedvábí, neimpregnované, protože na to nejlépe ty barvy právě chytají. Mm-hmm. A tohle je vlastně krebdešín, z kterého spíš tuniky, šaty byste si ušili. Ten je takový jakoby... Vždycky i gramáž je rozdíl, takže i tohle to seženete, vlastně to ponže v silnější gramáži. To je nejlehčí, že jo? Existuje, přesně tak. A i ten krebdešín dokážete mít jemňoučký, ale už má právě v té vyšší gramáži už je vidět, jak má krásně surovou. Já si myslím, že diváci to na první pohled asi nepoznají, protože to mají hodně z dálky, ale je to opravdu cítit, že to je úplně jiný materiál, tak který máme začít jako začátečníci. Právě na to, abyste se naučili malovat, dekorovat to hedvábí, tak je ideální to hladoučké ponže a my ho tady máme ve variantách, kdy nepotřebujeme už nic dalšího, protože to, co držíte vy, byste si musela vypnout na rámy. A zbytečně zase už na začátek byste musela mít speciálně nějaké aparáty, do kterých budete investovat, ale nám na začátek naprosto stačí to hedvábí vypnout. Buď si koupit vlastně polotovar, který držím v ruce, takovéhle vlastně různé vytrážky, které potom pověsíte do okna. Ve výsledku to potom vypadá takto, to je výrobek naší, když byla 3 letá, tak je čerstvě odmaturovaná, tak už to je hodně dávno, co se tomu věnuji. A právě v knížce, kterou jsem vydala, tak je tohleto vlastně na úvodní stránce vytrážka, kterou jsem si i já sama vyrobila, takže dá se s tím pracovat jednoduše. Ona i ta technika je asi už hodně stará. Malování na hedvábí, to už známe z historie. Já jsem měla to štěstí, že když ta moje knížka před 10, teď jsem se dívala včera, že 10 lety už vycházela, což teda je neuvěřitelné, pro mě mi to přijde nedávno, tak vlastně v tu dobu akorát končila výstava v Praze v Národním muzeu, jmenovala se 100 let s hedvábím a byla to vlastně importovaná komplet výstava z Pekingu, přijeli ukazovat kostýmy vlastně císařoven 2000 let staré a ta technika gutta percha, vlastně technika kontury, kterou my tady budeme dneska používat, ano, tak tam byla na ní použitá, takže už 2000 let dozadu vlastně opravdu tam byly... To je neskutečné. Gutta percha? Gutta percha je vlastně jakoby pryskyřice ze stromu. A je to hustá záležitost, která vám vytvoří linky. A to je technika, kterou my budeme používat. Ono je to vidět dobře možná na tom deštníku tady dole. Ano. Já tomu říkám omalovánky. Já jsem tady i, protože vím, že ve druhém stupu budu mít pomocnice, tak jsem tady vlastně předmalovala pomocnicím takové omalovánky právě hustou konturkou a my je budeme už jenom řídkými barvami vybarvovat. A ta gutta percha, to je ta konturka, ne? My už teď nepoužíváme tu gutta percha, když někteří výrobci mají ty kontury na právě bázi té pryskyřice, ale ono se s nimi, mě osobně se s nimi dobře nepracuje, protože jsou takové lepivé. Takže já používám vlastně konturky, které jsou na benzínové bázi Už jsou připravené vlastně... a takhle už si je můžeme koupit, nemusíme nějak míchat. Tak, přesně tak. Že uděláte konturu a pak to někdo vymaluje jako malovánku. Jest to tak, dají se dokonce koupit šály i předtištěné, ale to už mi přijde takové. Jako... To jsou antistresové omalovánky, to máme rádi. Pojďme na to, co všechno budeme potřebovat. Tak, budeme potřebovat jednak to hedvábí vypnuté, my ho budeme mít vypnuté na tom rámu už dopředu. Budeme používat barvy, které jsou určené pro tepelnou fixaci, to znamená, že když se někdo tím namaluje, vytrážka není vůbec potřeba. Ale věc, kterou bychom chtěli potom následně třeba prát, jako je šála, šátek, tak je potřeba ji fixovat a to znamená, tenhle ten typ barev je potřeba zažehlit. Já používám třeba i barvy napařovací, ty se potom
paří vlastně v takovém speciálním válce, to už je taková profi záležitost trošičku. Trošku tak, ale vidíte, tady třeba kravaty malované tou technikou, co budeme dneska my pracovat, tak ty je potřeba právě zažehlit, protože čas od času je potřeba je vždycky vyprat. Jsou všechny ty techniky, že se musí tím teplem vlastně zapracovat? Pakliže používáte tenhle ten typ barev. A existují i barvy, které právě se nemusí? Právě ty parní a oni se vlastně tou párou propaří už a už jsou zafixované. Jo. A když se tak dívám na ty kravaty, tak ty vlastně nemusíme ani napínat a když ji máme... Přesně tak, já jsem se dneska snažila vlastně to brát spíš jako by takový úvod a ukázat, na čem všem se dá pracovat i bez toho rámu. Mám tady i připravenou lampu, možná mám připravené i fotografie, potom v tom druhém vstupu se podíváme, jak na kurzech, na mých kurzech lze vlastně zpracovat i tyhle ty typy lamp. Mám tam buď to je také hedvábí, ale je speciálně upravené, to si když tak řekneme v tom druhém vstupu. Tak začněme. Vezmeme si asi tu kravatu, tak, nebo záleží na vás, co se vám abychom mohli vlastně tou konturkou pracovat, tak je potřeba, protože vidíte sama, že jsou různé typy aplikátorů, říkají tomu aplikátory, prostě lahvičky plastové, v kterých se ty kontury prodávají a vždycky ten vršek není úplně uspůsoben na to, aby se rovnou malovalo. Takže je potřeba si tam vlastně dát takovýhle hrot. Pak já jsem teda zvyklá, tohle u nás leží doma na každém rohu. Taková dobrá pomůcka. A vlastně si na tom vyzkouším, že mi ta kontura, že není třeba ten hrot ucpaný, což jsem se trošku bála, poctivě jsem včera čistila, byl to trapas, kdybych zatlačila a nic nejelo. Takže takhle vlastně si vyzkouším, že ta linka teče ven. A to jsou speciální hroty? Je to hrot určený právě k té dané ampuli. Oni výrobci to mají ještě speciálně, že vždycky co ampule, to speciální hrot, aby se to nemohlo nějak kombinovat, aby se musel kupovat od jednoho. Takže já, jak tady mám připravenou vlastně takovou mandálku, vzor mandálky, ta černá bude asi lépe vidět, mám tady i zlatou potom, tak není to až tak jednoduchá záležitost. Na kurze vždycky někdo řekne, tak já si udělám nějakou mandálku. To znamená vlastně pravidelný tvar, nemusí být ani úplně pravidelný. Ale lepší si to asi předtím. Ale ono je to vysoká matematika, třeba pomůže, pomůže takováhle vlastně jakoby souřadnicová kružnice, kde si, když si to dáte pod folii, tak si to dokážete krásně vlastně rozkreslit. A z ní už si potom dokážete sama nakreslit nějakou tu základní mandalu. Takže já tady mám právě tu naší hodně jednoduchou. Pak ale tady mám... už se tady konturu udělala vlastně s tímto. Přesně tak, já jsem si to předchystala a jenom ukážu, že vlastně ty mandaly můžou být hodně složité, můžou být, ale můžou být i nepravidelné, jo, že jsou prostě směřované do toho. My teďka budeme končit, ale budeme se těšit později. Určitě, budeme malovat. Vlastně stejným způsobem budeme vymalovávat. Tak, a ono to je potřeba uschnout, takže proto to mám dopředu nachystáno. Takže my začneme pracovat a vy mezi tím se podívejte na Tesco, mu schutí. Pasta, a Radek Schubert nám připraví těstoviny al arabiat. Pasta. Pasta.